Takže Praha 10 je strašně rozmanitá. A když vám vlastně o ní budu něco povídat, tak teď jsme teda ve Vršovicích. A Vršovice jsou známé svou krásnou secesní architekturou. Tady vlastně Kodaňská, to je malá pařížská. A já vám tady chci ukázat, tady máme vlastně divadlo husické. A tam bylo dřív Jiráskovo divadlo, a dneska je to divadlo Mana, takže tam máme duchovno, máme divadlo Mana. A bylo to Jiráskovo, takže máme duchovno, máme divadlo, máme Sokol vršovický, takže spoustu aktivit, a protože já chci vlastně pracovat, udělat něco pro rodiny a udělat tak, aby vlastně se jim žilo dobře, aby maminky mohly nastoupit do práce zase po mateřské, aby děti měly volnočasové aktivity, dobré vzdělání, takže úplně máme ideální tady podmínky, když se do toho pustíme. A já se zajímám o pohyb, protože ve vlastně zdravém těle zdravý duch. Takže se snažíme dělat, aby vlastně pro ty děti a pro tu komunitu. Říkám, zhuntovaném těle zkušený duch. To je pravda. Vím, že jsou ženy, které jsou nesmírně úspěšné v politice. A že první dojem je, že jsou křehké, nebo že vlastně jsou krásky, které by se starají úplně věci, pak se člověk hrozně mýlí. Tedy já přeju všem ženám, kteří opravdu jdou do toho, aby taky uspěli, a myslím, že zde ve Vršovicích máme vynikající kandidátku. Vy vidíte, vy chodíte sem dokonce nakupovat, takže vás tu můžeme potkat. Ale jo, samozřejmě. Tak. Tak tady se sice snuje na kovárně, ano. Kovárnu tady, ale už tady dávno. Nevidím. A koně taky ne. No právě. To je jediný, kdyby nám sem přijel ještě, pan Vidra. Já jako kluk ještě pomáhá v kovárně. Ano. Ano, to nevím a všechno. Jsem byl fascinován. To je báječný. Lícali okuje. Ano. Přeju, aby měla štěstí, aby úspěšně bojovala, aby navázala opravdu úzký styk zdejšími občany. Je to něco úplně jiného, než když člověk naváže styk na jevišti. Tam je přece jenom jistá distanc mezi tím, kdo je na jevišti a kdo dole sedí po zouvi. Tady se pohybuje, abych tak řekl, uprostřed diváků a dívají se na ní ze všech stran. To je úplně jiná situace. Ale myslím, že je inteligentní, energická žena, a když vykonává člověk to povolání, kterým dodnes je, tak ví, že trénink, tvrdá práce je 3/4 úspěchu. Jak na vás zapůsobil Karel Schwarzenberg? Báječně. Je to úžasný člověk, kterého si velmi vážím a který ctí hodnoty a je mým vzorem.